Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího bloku konference ShopCamp. Slyšíte mě? Já vůbec se totiž neslyším. Dobře. Já doufám, že jste se občerstvili, že jste připraveni na další blok, protože ho pro vás má připraven Honza Kalienko, muž, který tvoří webové stránky už od roku 2001 a muž, který 7 let vedl internetový obchod svět.cz a v roce 2013 dokonce vydal svou první knihu o tom, jak úspěšně vybudovat e-shop. V následující přednášce vám vysvětlí, jak nastavit pravidla toho, jak se co bude v e-shopu dělat, protože podle něj totiž každý správný majitel e-shopu musí také vidět, že procesy potřeba zlepšovat. A proto tady ukáže, jak tyto procesy měnit. Dámy a pánové, přivítejte na pódiu Jana Kalienka. To je krásný, to je asi první konference, kde jsem měl znělku. Super. Tak jo, hezký den. Já vám děkuju, že jste přišli na tohle přednášku, že jste přišli vůbec na ShopCamp. Všem z vás, kteří mi dali hlas, abych tady dneska mohl být, tak samozřejmě děkuju o to víc, no a vy všichni, kteří jste mi ten hlas zatím nedali, jo, tak příště se polepšete, jinak jako budu naštvaný. Moje téma je takový, který se na konferencích e-shopových moc neřeší a věnuje se procesům. Něco málo o mě, už to něco bylo řečený. Jmenuji se Jan Kalienko. A v poslední době jako konzultant zejména řídím projekty a optimalizuji procesy v e-shopech. Nějaký můj web, Twitter a tak dál. Jak už bylo řečeno, dlouhou dobu jsem budoval svět.cz, v únoru jsem ho prodal, zařadil se do nějakého většího portfolia e-shopů a v současné době asi nejintenzivněji pracuju na Czech Online Expo, ale tuhle reklamu vynecháme. Jak vypadá takový typický e-shopař? Co myslíte? Všichni řeší marketing, protože málo kdo si umí přiznat, že by neuměl něco zabalit, dobře zaskladovat, nebo třeba nějakou další takovou tu typickou činnost v e-shopu, že jo? Všichni marketing, aby jsme honem rychle prodávali a bylo to skvělý, no, ale když potom postupně jako rostete, tak začnete zjišťovat, že to zas taková sranda není a že se nad tím musí malinko přemýšlet. Já tady mám v té přednášce jako úplně na úvod pár takových nudných věcí, jako nějakou teorii. Já ji zkusím přeskočit trošku rychleji, a když tak pak si necháme víc času na dotazy. Ty můžete pokládat tady na slajdu, ShopCam 2. A vlastně, co je to proces? Těch definic toho existuje nějaké jako větší množství, jsou jich desítky, možná i stovky. Každá zní trošičku jinak a postupně s časem, jak se procesy a procesní řízení vyvíjí, tak nějakým způsobem se mění. Já, když už bych měl teda nějakou jako říct, tak bych to definoval nějak jako takhle, že to soubor činností, které vyžadují jeden nebo více druhů vstupů, to znamená, že máme nějaký vstup do toho procesu a tvoří nějaký výstup, který je užitečný pro zákazníka a využívá k tomu nějaký firemní věci, firemní zdroje, časové zdroje, lidský zdroje a tak dál. Vypadá to strašně složitě, ale nebojte se, není, je to jenom taková ta teorie. Jak poznám, že je něco špatně u vás v e-shopu? Tento slide je asi nejzásadnější, protože budu se o něj opírat ve své podstatě v celé té prezentaci. První věc, mám vysokou chybovost. Nechci. Druhá věc, trvá mi to strašně dlouho a nestíhám, nebo když máte zaměstnance, tak už zaměstnanci nestíhají. A třetí, stojí mě to hodně peněz, tudíž nějaký zbytečný náklady, který tam vůbec bejt nemusí. Proč teda zavádět procesy? Skoro předchozí slide. Snížím tu chybovost, protože řekneme si dál. Zvýším efektivitu a produktivitu celé té firmy a snížím náklady. Za všema těmahle bodama a všema ostatníma je důležitý vždycky hledat jenom prachy. Nebudem si nalhávat, že všechny ty e-shopy děláte proto, abyste vydělávali. Samozřejmě někdo těch prvních 5, 8, 10 let a někteří navždycky to dělají jenom tak jako z lásky k bližnímu svému a aby se realizovali. Ale pokud ten e-shop chcete dělat opravdu nějak realisticky a pořádně, tak je potřeba hledat zatím všim peníze a hodně počítat. Pojďme se kouknout na to snížení chybovosti. Přináší to ve skutečnosti několik dalších efektů. Ve chvíli, kdy snížíte chybovost, lidem nechodí špatně zboží, chodí jim včas a tak dál.
zvýšíte celkově zákaznickou spokojenost. A spokojený zákazník, že jo, to je taková ta mantra, co všichni chceme, protože když ty zákazníci jsou spokojení, tak u nás nakupují opakovaně a tak dál a tak dál. S tím samozřejmě souvisí i to, že za ty svoje chyby neutrácíte. Já tam někde pak dál v té prezentaci mám výpočet toho, kolik stojí jedna chyba, jak nad tím přemýšlet a jak vůbec se na to dívat, takže určitě neutrácet za ty svoje chyby. Ve chvíli, kdy nemáte ty chyby, tak lidi ty problémy s váma nemusí vůbec řešit. To znamená, nepíšou maily, nevolají, nenadávají vám, nepíšou na sociální sítě a tak dále a tak dále. Tudíž máte odlehčenou oproti tomu, když chybujete, zákaznickou podporu, kde nemusíte mít zase tolik zaměstnanců, a nebo když je tam máte, tak můžete vyčlenit na nějakou lepší další práci. A ve výsledku, když ve firmě nechybujete, respektive chybujete co nejmíň, tak nemusí být jeden na druhýho naštvaný, protože Pepa zrovna za Vencu řeší ten jeho problém, který minulej týden, když se na to vykašlal, zrovna udělal a zabalil něco jiného. Takže i ve firmě máte potom celkově lepší nějakou atmosféru a ty lidi tu firmu mají radši, jsou lojálnější a tak dál a tak dál. No a taková ta mantra, kterou všichni chtějí, tak máte samozřejmě lepší hodnocení na Heuréce, protože ve chvíli, kdy máte chyby, lidi naštvete, dají vám ten negativ, že jo, vy to pak řešíte, blablabla, takhle máte samý pozitivy, 100% vyhráno. Jdeme domů. A poslední věc, nešíří se o vaší značce nějaký negativní jako zvěsti, protože když samozřejmě uděláte chybu, tak ji skvěle umíte napravit, umíte to vytěžit naspátek, ale furt někde na sociálních sítích bude napsáno, jak ten a ten e-shop jsou idioti, protože neumí a tak dál a tak dál. Druhá věc, to je zvýšení nějaký produktivity, efektivity a celkově té práce v té firmě. Co to zase přináší? Buď to si zjednoduším nebo zautomatizuju celkově ten proces, ty věci, co se dějou ve firmě. Zejména u malých e-shopů se všechno dělá ručně, přepisou se objednávky do systému z nějakého e-shopového řešení, který nemá napojení, přepisujou se do pošty a do jiných dopravců ručně, adresy a hromada dalších věcí. Jednak s tím vzniká chybovost, ale hlavně není to efektivní, trvá to strašně dlouho a nějaký jako rychlý, efektivní napojení přes nějaký API nebo jinou komunikaci ušetří hromadu času, hromadu peněz a opět sníží chybovost. Zvýšíte tím rychlost, to znamená, že víc stihnete a víc vyděláte. To víc vyděláte je v tu chvíli, kdy to zavádíte, trošku jako možná irelevantní. Nicméně, berte v potaz, že ve chvíli, kdy vy máte zavedený a dobře udělaný proces nějakým systémem nebo čímkoliv jiným a všechno funguje, tak ve chvíli, kdy ho zavádíte z něčeho nefunkčního nebo co trvá strašně dlouho, tak zkrátíte si čas. Máte, dám příklad, ve skladu jednoho člověka, který je plně vytížený, ve chvíli, kdy tam zavedete něco jako efektivního, tak ho srazíte třeba na 40% času, který on v vozovkách nemá co dělat. Ale berte to trošku jinak. V tu chvíli sice nic nešetříte, protože toho člověka platíte. Ale co se stane, když začnete růst, což samozřejmě všichni chcete, že jo? A nebo přijde ta sezóna, kdy najednou začne chodit o 50-100% objednávek víc. Neznamená to, že musíte přibrat dva brigádníky navíc, ale ten jeden člověk to celý stihne, zvládne a není ve stresu a nemusí dělat 12-14 hodin denně. Takže na to koukejte, když už něco chcete zavádět a chcete počítat, i trošku výhledově. Větší propustnost procesu, to je přesně to, co jsem říkal, ve chvíli, kdy něco trvá dlouho, zdržuje se to, ve chvíli, kdy to zrychlím, stihnu toho víc na jednoho člověka a tak dál. Snížení nákladů. To souvisí s tím jako předchozím, ale je to samostatná kapitola tady u mě. Mám nižší náklady na zaměstnance, to je asi neoddiskutovatelný. Nižší náklady na řešení problémů. Berte v potaz, že ve chvíli, kdy řeším nějaký problém, tak mě to stojí peníze. Jakýkoliv. Ve chvíli, kdy ty problémy nedělám, nepřichází řešení problémů a nemusím na ně vynakládat náklady. Řekneme si to opět trošku dál. Máte nižší náklad na zákaznickou podporu, toho už jsem se dotknul. Celkově nižší náklady na balení. Nicméně to jako tím myslím, že ve chvíli, kdy třeba pošlete zákazníkovi špatný zboží, fajn, co uděláte, když pošlete špatný zboží? Dobře, komu se stává, že pošle špatný zboží? To je skoro dokonalý e-shopaři. Tak fajn, tamhle pán se hlásil, co děláte, když pošlete špatný zboží? Fajn, a tu původní zboží se necháte vrátit? Jasně, takže nějaký drobnější sortiment. Jasně, jo, dobře, fajn, skvělý. Kdo dál, kdo to zboží mění? Tam, jasně. Takže první co, zjistíte vůbec, že je problém. Někdo napíše, chtěl jsem iPhone 6, vy jste mi poslali 5, nechci ho samozřejmě jak jinak. Takže v tu chvíli
První co, tak z pravidla nabídnete zákazníkovi vrácení zdarma, pokud ne, tak je na jeho náklady, budiž, máte jedno poštovní. Ve chvíli, kdy to přijde, musíte to vzít, přebalit, někdo vůbec o tom ve firmě musí vědět. Ve chvíli, kdy budete hrnout 1000 balíků denně, takže vůbec je nějaká chyba, už na to potřebujete systém. Tam nejde, aby byl nějaký člověk, který si týden 14 dní pamatuje, jestli před třema týdnama, před měsícem jste zřešili s paní, že jí přišlo špatný zboží, protože už o tom neví, když po měsíci ho pošle, až se náhodou dostane na poštu. Takže těch nákladů, které tam vznikají, když řeknu náklady na balení a na posílání, minimálně 2 balíky sem tam a někdo, kdo to řeší. Pojďme se kouknout na to, kolik ve skutečnosti stojí jedna chyba. Nejčastější odpověď, kterou já dostávám, když někam přijdu, mě chyba nic nestojí, protože ji vyřeším sám nebo sama. Kdo si myslí, že ho chyba nic nestojí? Tady je tak skvěle edukovaný publikum. Proto bych chtěl přednášet pravidelně. Tak dobře, pojďme to udělat jinak. Kdo mi řekne, kolik ho stojí chyba? Jedna. Michal? Kolem 200. Skvělý. Kdo dál se podělí? Skvěle, jak která chyba, tak nějaký rozmezí. $200 až 500 000, skvělý, tak dobře, tyhle chyby velký 70, a děkuju. Už to tady padlo, je to řádově pár stovek a je to na vás, jak si to vemete, jak si to spočtete. Můžou to být řádově 10 koruny, ale může to být řádově taky několik set i několik tisíc korun. Položte si totiž sami sobě otázku, jakou máte chybovost. Ve chvíli, kdy provozujete e-shop, nebo jste někde jako manažerem v e-shopu a nevíte, jakou máte chybovost, tak podle mě byste na tom místě vůbec neměli být. Chybovost je jedna ze základních věcí, která jako ovlivňuje nějaký cashflow firmy a další hromadu věcí. A pokud vy vůbec nevíte, že v nějakém procesu máte 3% chyb, tak jak ten e-shop chcete efektivně řídit? Tudíž je jedno, jestli si to budete vyjadřovat v procentech, nebo počet na 1000 zásilek, nebo na 100 zásilek, je to ve skutečnosti úplně jedno, nebo... Chci tím říct, že je dobrý to vztahovat v nějakému jako relativnímu číslu, ať už na nějaký konkrétní počet nebo procento, protože ve chvíli, kdy vy si řeknete, mám 3 chyby na expedici za měsíc, to je fajn, dneska děláte 1000 objednávek, co když jich budete dělat 5000? Budete to furt držet na 3? Pokud jo, tak jste skvělí, že jo? Sice to číslo vypadá, máme furt 3 chyby, vypadá furt stejně, nikdo s tím nic neudělal, ve chvíli děláte 5násobek, tak jste snížili chybovost na 20%. Tudíž vztahujte to k nějakým jako číslům, které jsou fakt v procentech nebo na nějaký konkrétní množství. A jak říkám, naučte se počítat. Je důležitý, jestli týdně vám unikají stovky, tisíce nebo 10 000. Ve chvíli, kdy to jsou stovky, tak jste buď to dobře udělaný, jako máte dobře nastavený procesy, nic moc měnit nepotřebujete, anebo jste stále ještě malej shop. Ve chvíli, kdy jste malej shop a máte z toho zisk řádově třeba 1000 000 měsíčně a děláte to furt ještě při svém zaměstnání, tak každá stovka přece je hromada peněz, kterou vy můžete ušetřit, vydělat a můžete ji znova investovat, když už teda jako jste tak hodný a nechcete z toho nic. Pokud to jsou tisíce, 10 000, v některých velkých firmách to můžou být i větší částky, je potřeba s tím něco dělat. Důležitý je říct si, že nikdy neexistuje nechybovost. Na nulovou chybovost se nikdy nedostanete, ať chcete nebo nechcete. Můžete ji snížit na co nejmíň a je to stejně jako v mnoha dalších jako činnostech. Je otázka, kolik chcete vynaložit peněz na to, abyste se dostali co nejblíž k té nule. Tam, kde to ještě dává smysl, tak tam investujte. Nicméně je důležitý to, že chybu, kterou odhalíte, já se furt vracím k té expedici, ale ve chvíli, kdy posíláte zboží a pošlete zákazníkovi zboží a musí se vracet, tak tady už padly nějaké částky, kolem těch 200 korun si myslím, že plus minus jako reálná částka, někde je to 150, někde je to 300, podle toho, jak máte drahý lidi, jaký máte zboží, za kolik se dá poslat a tak dál a tak dál. Tak to jsou částky, které jsou reální za jednu chybu, když to zboží odešlete k zákazníkovi. Ve chvíli, kdy to zvládnete v nějakou, ještě předtím, než to zabalíte a dáte do zásilky, zjistit, že někdo v tom skladu vychystal něco jiného, tak vás to řádově stojí už jenom 10 koruny, třeba o řád víc nebo 1 korun, protože už nestrácíte to, že jste to někam poslali, že to vracíte, že to někdo musí řešit, dlouhou dobu komunikovat se zákazníkem a vysvětlovat mu, jak to s ním vlastně budete chtít řešit, komunikovat a tak dál, že to má donést na tu poštu nebo že mu tam pošlete dopravce. Ale ve chvíli, kdy to zjistíte někde na odbavení, nějakou čtečkou čárových kódů nebo něčím podobným,
Tak řeknete, hele Pepo, ty jsi blbej, tady si vychystal špatně zboží, dojdi ho tam, vrať ho tam a přines to správný. Stojí to řádově nějaký jako jednotky, maximálně desítky korun a není to tak zásadní. A to, co je nejdůležitější, tuhle otázkou, kolik tedy stojí jedna vaše chyba, teď to beru jako obecně, ale můžete si to stáhnout na jednotlivý činnosti ve firmě, zkuste si to spočítat, dám vám takový domácí úkol a doufám, že se jako úplně nezhrozíte. A potom, to je jedna věc, která se jako moc nikde jako neříká, ale kolik chybama ve skutečnosti ztrácíte zákazníků. Samozřejmě můžete se zákazníkama ve chvíli, kdy nastane chyba, nějak jako rozumně komunikovat, vyřešit ten problém, z pravidla z těch lidí potom, když ten problém vyřešíte k jejich spokojenosti, dáte jim dárek, nevím co všechno, se stávají ambasadoři, je to skvělý, že jo. Takže když už tu chybu uděláme a umíme ji skvěle vykomunikovat, tak to k něčemu může být. Ale je spousta lidí, kteří si ty chyby všimnou a jenom proto, že si ji všimli, ví o ní, ale nemají chuť to s váma řešit, tak vám to ani nedají vědět. Takový zákazníci. Občas to nikde ani neřeknou, což je to nejlepší, ale ztratíte je, protože u vás nebudou chtít zpravidla nakupovat. A nebo to řeknou, rozmažou to všude po internetu, řeknou, jaký jste hlupáci a dalších 50 lidí o vás bude vědět, že u vás nemá nakupovat. Takže jenom to, kolik chybama ztrácíte zákazníků, je poměrně zásadní věc, kterou nikdy nebudeme úplně schopni jako spočítat, ale je potřeba na ní vždycky myslet. Dost často se setkám s otázkou, kdy se vyplatí zavádět změny. Je to nějaký takový jako výpočet, nebo respektive, já to vemu ještě úplně jinak. Ve chvíli, kdy zavádíte jako nějaký změny, tak to zpravidla stojí peníze. Neznám moc procesů nebo moc věcí, které by se daly udělat bez peněz, i když některé ty věci jsou relativně jako jednoduché, za pár korun a přinesou hodně efektu. Takže buď to, nebo ve chvíli, kdy to chcete počítat, tak si spočtěte, kolik stojí přidat toho člověka, který, když nebude ten systém, tam budete muset přidat a budete ho tam mít dlouhodobě, versus to, kolik chybí stojí ty chyby odstranit. Zavést nějaký systém, pozvat tam člověka, který vám s tím pomůže, protože si nevíte rady a tak dál. A ve chvíli, kdy tohle to počítáte, tak je důležitý nezapomenout na to, kolik stojí ta cena za nasazení té změny. Já velmi často říkám, že všechny věci, které se dají nebo které se zaplatí do 6 měsíců v tom e-shopu, by se nemělo úplně váhat a měly by se zavést hned. Pokud je to 6 až 12 měsíců, tak je to na nějaké rozvaze, zejména jako jestli máte peníze na investice, jestli v tu chvíli chcete investovat a čekáte nějaký růst, jestli jste třeba mimo sezónu, čekáte sezónu a potřebujete se na ní připravit a tak dál a tak dál. A věci, které jsou třeba návratností nad rok nebo nad dva, tak pak to chce hodně zvážit, jestli vůbec do toho někdy investovat. Dělejte jako pak v tu chvíli podle mě jako jiný, rozumnější věci, které jsou efektnější a vraťte se k tomu potom časem, až to budete potřebovat. Jaký je nejčastější řešení problému? Přidáme lidi, ono to půjde. S tím se setkám úplně všude. Nevíme, co s tím, nebo spousta e-shopů nad tím ani nepřemýšlí. Nepřemýšlí nad tím, že by vůbec něco mohlo být špatně, nějak to funguje, funguje to tak dlouhou dobu a proto lidi to nestíhají na tom oddělení, tak jim prostě jednoho přidáme. Bohužel, občas musíme přidat dva nebo pět, ale to je něco jiného. Důvod, nebo to, co je na tom špatného, je, že vůbec neřešíte tu příčinu toho problému. To znamená, že něco neděláte efektivně a děláte to špatně. Neustále vám rostou náklady a budou růst dál a dál. Nehledě na to, že se někdy dostanete na nějakou jako limitní hranici, kde prostě už do skladu nemůžete přidat dalšího člověka, respektive když ho přidáte, tak tím o těch x balíků jako nenavýšíte tu expedici, ale ty lidi se začnou vzájemně plést, přestanou v tom skladu jako být efektivní a i když budete přidávat lidi, tak už jste na hranici a už i když v průměru dneska vám balí jeden skladník 50 balíků denně, tak ve chvíli, kdy začnete přidávat, tak ten další už bude balit jenom 30, ten další jenom 20, ten další jenom 10 navíc. Není to tím, že ty lidi by byly lemplové, ale protože už jste na nějaké hranici prostoru a další věcí. Takže není to řešitelné, nebo není to dlouhodobě řešitelný, jenom přidávat lidi. Tím, že se přidávají lidi, zvyšuje se chybovost, respektive už tam pak zase vzniká v té firmě mnohem větší zmatek a zbytečně se zvyšují náklady a jsme v nějakým takovým jako začarovaným kruhu. Cesta do pekla. A v tu chvíli, kdy tohle jako začnete jako pociťovat, tak už je teda trošku pozdě, ale je nejvyšší čas opravdu začít řešit nějakou optimalizaci těch procesů. Jak vlastně hledat, co je špatně a kde začít.
Ono se o tom strašně krásně mluví, že jako někde je problém, tak prostě šup, jdeme na to a všechno opravím. Ale dost často, když jste v té firmě jako denodenně, tak nevíte a vůbec nevidíte ty problémy, které tam ve skutečnosti jsou a které tam vznikají, protože už máte tu svoji profesní slepotu. Dost často je dobrý si někoho pozvat, ale pojďme to ještě projít. Jak vlastně vůbec můžu zjistit, kde ty problémy mám? Dost často se to zjišťuje na tom, že některý oddělení nebo některá část toho e-shopu prostě nestíhá. Tam je to jako úplně jednoznačný. Zjistíte, že máte problém, protože nezvedáte telefony, nebo neodbavujete balíky, nebo já nevím co všechno, nestíháte objednávat zboží, nestíháte ho naskladňovat. A nebo to jako už začíná zabírat tak neuměrně moc času ke všem ostatním věcem, že v tu chvíli je dobrý to začít řešit. Druhá věc, a to je poměrně mnohem zásadnější. Kdo z vás má na zákaznické podpoře něco, čemu se říká statistika dotazů? Tak, hlásí se vás velmi málo. Zákaznická podpora odbavuje nejvíc problémů, které se v té firmě dějou. Jsou to lidi, kteří jsou bránou do vaší firmy a mají největší přehled o té chybovosti, teda pokud to nejste vy jako manažer, který se zajímá o tu firmu. Je velmi vhodný, aby ty lidi vám vykazovali ne, že se zrovna Pepa zeptal na něco, ale který věci se nejčastěji opakují. Ve chvíli, kdy jste se vůbec nezajímali o to, kde máte chybovost, kde máte problémy, první co, zajděte si za lidma ze zákaznické podpory, sedněte si s nima na kafe, na oběd a vytáhněte z nich, co se nejčastěji opakuje. To je první věc. Druhá věc, kterou můžete udělat, která je jako potom dlouhodobě efektivnější, nechávat si třeba jako maily, telefony značit, kolik jich bylo na dotaz na produkt. Zjistíte, že třeba 20-30% zboží, otázek je na zboží, jenomže tam není třeba nějaký údaj. Dám příklad, u nás v obuvi, když jsem ještě provozoval Svět.bot, tak se v zimě na zákaznické dotazy jako odpovídal zhruba ze 40 až 45% říjen listopad na to, kolik mají obvod kozačky kolem lítka. Nebylo nic jednodušší, než si vzít metr, všechno to změřit, do toho popisku to napsat a ten počet těch dotazů spadnul zhruba na 5 až 7%. Je to tím, že pak lidi nečtou, takže nikdy to nemůžete zcela eliminovat. Ale takováhle hloupost ušetřila hromadu času a v nákupu těch kozaček to přidalo na konverzním poměru 0,2%. Jenom tím, že ty lidi se nemuseli ptát, věděli to a neměli strach si ty boty koupit. Takže když budete mít nějakou statistiku nebo zavedete statistiku toho, na co se lidi nejčastěji ptají, zjistíte, kde asi jako máte problémy a můžete s těma věcma začít postupně pracovat. Je to takový asi jako nejrychlejší a nejjednodušší. Co začít optimalizovat? Kde vůbec začít? Nejlépe začít u problému, který, to je jasný, to je úplně nejlogičtější, mají rychlé řešení, nestojí to moc peněz a ušetří hromadu nákladů. Takových procesů samozřejmě asi jako moc není, že jo? To je takový, to jako chcem to rychle, levně a kvalitně, že jo? Můžete si vybrat 203 věcí maximálně, takže pokud něco takového je, tak je dobrý to optimalizovat, ale dost často se k tomu jako pak jako nedostanete, respektive jsou to pak problémy, které velmi rychle vyřešíte a jdete řešit něco dalšího, něco jako složitějšího. Dost často se řeší problémy, které se velmi často opakují, protože nějakým způsobem, ať už tu zákaznickou podporu hodně zatěžují, nebo víte, že tam je nějaké jako řešení, které když vyřešíte, nejčastěji tam utíká nejvíc peněz, když to chcete nejrychleji vyřešit. Co je důležitý, když už teda máte ty nejzávažnější nebo ty nejrychlejší věci, které vám ušetří nejvíc peněz a tak dál hotový, tak potom je taková ta klasická trojčlenka, kolik to bude stát, kolik nám to zabere času a kolik to ušetří. Nějak si srovnáte ty problémy vedle sebe a podle toho, jak to cítíte, nejlépe podle těchto kritérií, tak jdete po těch jednotlivých procesech a optimalizujete je. To, co do toho ještě potom vstupuje, tak můžete zohlednit to, co je zrovna aktuálně nejakutnější. Třeba, že vám odešli dva lidi jako ze skladu a vy potřebujete řešit teď momentálně ten sklad, než si zaučíte nový skladníci, tak toho nebrychle pojďme opravit, protože tam třeba jako uteče mnohem víc peněz. A jak vypadá pak ta optimalizace toho samotného jako procesu? Konečně se jako dostáváme k něčemu trošku praktickému. Procesní řízení, jako takový, jak je pojatý, který se používá jako posledních 20 let s nástupem informačních technologií, tak je založeno na datech. Na tom, že máte hromadu dat, ty se vyhodnotí a pak se na tom pracuje. Ty vy v e-shopu zpravidla mít nebudete.
Nicméně máte furt ještě další jako možnosti, jak to dělat relativně dobře. Jedno z těch možností je heuristická analýza. Kdo ví, co to je? Máme tu Ondru? Ne, Ondra Ilinšev, který tu bude přednášet, tak to není, škoda, ten by nám to řekl. Nicméně, heuristická analýza není nic jiného, než na to, že vy se prostě na to sami podíváte a řeknete, hele, tamhle by mohl být problém. Krásný vznešený název, ale je to jenom prostě váš pohled. Můžete si pozvat nějaký odborníka, který ví, jak by to asi mělo optimálně vypadat, kde jsou nějaký zádrhely, který vám s tím pomůže, anebo můžete hledat, jo, to se opakuju, sám sami, super. Ve chvíli, kdy jdeme optimalizovat proces, tak hledáme úzký místa. Tam, kde to nestíháte, opět se dostáváme k tomu začátku. Tam, kde to stojí nejvíc peněz, kde to nestíháte a kde máte nejvíc chyb. Tři nejzásadnější věci. Furt dokola na to myslet. Ve chvíli, kdy to dozavádí do praxe, řekněme, že jsme si teoreticky někde řekli, kde máme ten problém, nějak jsme to systémově nastavili, udělali jsme nějaké opatření. Ale ve chvíli, kdy nejste ve firmě sami jako majitel nebo máte nějaký zaměstnance, tak už to bylo řečený u Lukáše, který měl přednášku jako přede mnou vedle v sále. Ty lidi nesnáší změny. Všichni nesnášíme změny, nemáme je rádi. A proto je potřeba s těma lidma nějak pracovat, aby si ty změny vzali za svoje. Já tvrdím, že je dobrý do toho procesu zapojit vaše zaměstnance, respektive stačí, když oni mají ten pocit, že do toho procesu jsou zapojeni. Ve skutečnosti tam jako na ně ani nemusíte dát a nemusí tam figurovat, stačí jim to jenom jako ten pocit v uvozovkách dát. To znamená, začnete se zajímat o jejich práci, pokud to průběžně neděláte. Ty lidi ve chvíli, kdy si myslí, že vás ta jejich práce zajímá, víc se otevřou, zjistíte od nich víc problémů. Já, když chodím ke klientům do firem, tak dost často pak procházím tím procesem, který tam funguje. Přes 14 dny jsem byl v jednom nábytku, 3 dny prošel jsem si tam kompletní proces, je zhrůza, a třeba jsem narazil na to, že když jsem zašel za klukama do skladu, tak jsem si s nima 20 minut povídal, pak konečně přišly zakázky, které měly expirovat, a oni říkají, tak my musíme jít expirovat. Já říkám, ale já jdu s váma. Já jsem si vzal tady tepláky na to, abych šel s váma. Oni se na mě podívali a říká, a ty s náma půjdeš jako expirovat, jo? Tak jo, tak já jsem s ním chodil po tom skladu, tahal jsem s ním krabice. Za ty 2 hodiny, co jsem s ním tahal krabice, tak se mi otevřeli tak neskutečným způsobem, že jsem zjistil 1000 dalších problémů, které ve firmě jsou. Vedení to nebude chtít slyšet. A v tu chvíli jsem měl jako na dlani všechny problémy, nebo všechny, ty nejzásadnější problémy, které vím, že můžu vyřešit a jsem schopný během řádově relativně nízkých řádů peněz a krátkého času odstranit třeba 70% problémů. Ptejte se těch lidí na ty jejich problémy. Co jim v tom procesu vadí, co se tam podle nich děje špatně, oni vám řeknou spoustu věcí, které jako mají nějaké opodstatnění, které víte vy, že tam musí být, ale povídejte si s těma lidma o tom, co dělají, a dost často zjistíte věci, na které normálně ani nepřijdete, které tam ani nevidíte. Zjistíte, že někde se něco přepisuje ručně, protože tamto, proč a tak dál. Jsou to všechno věci, které jsou drobnosti, ale ve chvíli, kdy je poskládáte, tak to dává smysl. Dost důležitý je zeptat se těch lidí, jak by ten problém řešili oni. Ve chvíli, kdy už máte v hlavě, jak by se to asi dalo řešit, zeptáte se těch lidí, tak vám řeknou nějaké řešení. Jo, dobrý Pepo, hele, to není úplně špatný. A co kdyby jsme to udělali ještě trošičku jinak a navedete ho tím svým stylem? Pepa se na chvíli zamyslí a řekne, jo, to je vážně dobrý, to by šlo. To bude skvělý. A máte ho na své straně. V tu chvíli ten Pepa, pokud to není jako, pokud to do zítra nezapomene, tak jako si to veme za svý a začne s váma na tom projektu pracovat. Pak ho ještě 2x přizvete někam jako na krátkou poradu, kde mu řeknete, hele, my vymýšlíme, že by se mohlo dělat tohle, co si o to myslíš, tady je to, co si nám řekl ty, že by si chtěl, tady jsme přidali něco my, protože si myslíme, že by to mělo být. Těm lidem se to vysvětlí a v tu chvíli lidi si to vemou za svý a jdou do toho, ano, to je můj projekt, já na něm budu pracovat, já ho chci. Není to, že vy jim pak jako vedení tlačíte, hele, teď se udělají tyhle ty konkrétní změny, protože jsme tady někde nahoře jako rozhodli. Tím získáte důvěru těch samotných zaměstnanců a jejich nadšení pro změnu a máte napůl vyhráno. Kdo z vás ví, co je to firemní rotace? Říká se tomu v mnoha firmách asi i jinak. Pár lidí, super. Pro ty, co neví, je to, že manažeři, anebo, nebo nemusí to být ani manažeři,
se minimálně, já tvrdím, že by to mělo být aspoň jednou za rok, seberou a z těch svých jako stupínků těch vrchních kanceláří v tom podkroví nebo v tom, co koukají po tom celým obrovským areálu té firmy, tak se sníží a jdou si sednout na den na zákaznickou linku, na den jdou balit do skladu, na den jdou přijímat zboží, na den jdou na prodejnu. Jdou mezi ty reální lidi. Má to jako efekt, který řeknu za chvíli, nicméně, já jsem tady řekl, že to mají být manažeři. Nemusí to být manažeři. Pokud vám to dává smysl, tak by bylo dobrý točit i lidi mezi sebou. Je spousta příkladů toho, kdy třeba jako ajťáci, když jim chodí ze zákaznický podpory jako dotazy nebo přesměrování dotazů lidí, co všechno je na tom webu špatně, a on se jim to nechce dělat, protože oni to přece chápou a ty lidi jsou blbí a neumí ten web používat, že jo? Zkuste ty ajťáky pak vzít a na den na dva posadit na tu zákaznickou podporu. Oni se na to začnou dívat trošku jiným pohledem a zase vemou si to trošku za svý a ve chvíli, kdy z té zákaznické podpory přijde nějaký jako požadavek, hele, tamhle na webu se někde něco vypisuje špatně a lidi to neumí pochopit, tak oni jdou a spíš to opraví. Je to mnohem jednodušší. Takže tam, kde to dává smysl, ty lidi točte, ať už to jste jako vy jako manažeři nebo ty vedoucí směrem jako dolů do toho, co se v té firmě děje, anebo ty lidi mezi sebou, tam, kde to dává smysl. Jako vedení, totiž já tvrdím, že vy musíte vědět, co, kdo, jak a proč dělá. Pokud to nevíte, tak fajn. Pokud budete korporát, kde točíte už stovky milionů, tak jako tam už to vědět nemusíte, ale ve chvíli, kdy jsme tady jako na Shopcampu a bavíme se jako o malých, maximálně středních e-shopech, tak tohle by mělo platit. Dotacema totiž získáte, jak už jsem říkal, ten přehled ve své firmě a tu důvěru těch vašich zaměstnanců jako takových. Ve chvíli, kdy jdem zadávat změny, tak je to třeba jako při redesignu nebo při dalších věcech. Je vhodný to dělat postupně, protože neznám projekt v e-shopech, v IT, který by skončil bez problémů. Můžeme ty problémy jako snížit někam k nule, ale bez problémů jejich projekt absolutně neznám. A když to budete dělat po menších krocích, tak pokud to jde samozřejmě, pokud budete měnit celý informační systém z A na B a ze dne na den to budete potřebovat překlopit, tak se tomu nevyhnete. Ale pokud to jde, tak to dělejte po menších krocích, protože problémy přijdou, ale budou malý, firmu nějak jako výrazně nepostihnou, během dne dvou se nějakým způsobem napraví a jdeme nasazovat dál a dál. Vše potřebuji mít dopředu otestovaný, to bych mohl opakovat dokola, ale to, co je na tom nejdůležitější, tak na nějakých reálných datech. Já jsem zažil spoustu testování různých systémů, než se nasadili a byly testovaný na nějakých jako v uvozovkách datech, které se někde vytahly z databáze před 3/4 rokem, když se to programátorům zadávalo. Nikdo nemohl ověřit, jestli to reálně funguje. Funkčně to jakoby vypadalo a ve chvíli, kdy se to spustil, tak to byl strašný průser. Takže vemte si tu aktuální databázi, přezrcadlete se jí, v tu chvíli na ní začněte testovat a zjistěte, jestli to skutečně dělá to, co má. Co je nejdůležitější? Mějte vždycky nějakého schopného člověka, který je schopný to odřídit. Pokud toho člověka nejste jim vy, anebo nemáte toho člověka ve svých řadách, tak si najměte někoho externího. Ale problém nešetřete na tom, protože můžete na tom pohřbít celou firmu. Těch příkladů je tady jako hromada. Jaký procesy se v e-commerce nejčastěji jako optimalizujou? Dost často se optimalizují sklady, protože jako tam je ta technologie jako poměrně důležitá a dělá se tam hromada chyb. Respektive hlavně ty chyby jsou hrozně vidět. Ve chvíli, kdy někdo na zákaznické podpoře, pokud nekontrolujete tiket po tiketu jako každou odpověď, tak jako dost často nezjistíte, že někdo odpověděl vašemu zákazníkovi úplný nesmysl, který ve skutečnosti mu říct neměl. Takže tohle jsou věci, které jsou jako hodně vidět a proto se jako dost často optimalizují. Ve skladu, když jdou příjem nebo na skladnění zboží, dost často začíná se řešit, nebo respektive jste malý e-shop, máte svý dva regály někde jako doma v garáži, stačí vám to. Ve chvíli, kdy začínáte růst, jdete někam nahoru, začínají se zvětšovat skladový prostory a dostanete se dřív nebo později do stavu, že tam nemůžete být jeden skladník, bude jich tam víc, to je jedna věc. A jde o sortiment. Buď to máte sortiment, který se furt opakuje, máte svých 200 produktů, který se opakují dokola, pak nutně nemusíte mít nějaký jako zaskladňování přímo v systému, ale stačí vám si pamatovat, kde zhruba ty produkty jsou a pak to dohledat. Ale ve chvíli, kdy máte zboží, který se mnohem víc točí, nebo těch položek máte mnohem víc a začínáte růst, tak v tu chvíli začínáte potřebovat třeba něco, čemu se říká adres
adresní zaskladňování ve skladu. To znamená, že ve skladu si označíte jednotlivý pozice nějakým jako číslováním, pořadách a tak dále, je to úplně jedno. Uděláte si na to nějaký systém. A pak jdete, a když naskladňujete zboží, tak řeknete, tenhle produkt zaskladňuju sem, tenhle produkt zaskladňuju tam. Vznikne tím ve skutečnosti něco, čemu se říká chaotický sklad, ne protože je tam všude chaos, ale protože kterýkoliv zboží může být na kterýkoliv pozici, která jako tomu skladovi odpovídá. A jenom systém vám potom říká, kde to je. Takže příjem a naskladnění zboží, buď to děláte, že jo, stylem jako do dneška, že máte jako ten jeden regálek a zadáváte si to do něj, ale dřív nebo později vyrostete natolik, že na to začnete potřebovat systém, začnete potřebovat čtečky a další věci. Dost často se optimalizuje potom vyskladnění a je to hlavně z toho důvodu, že příjem a naskladnění, pokud nemáte nějakou obrovskou sezónu, tak víte, že jako ta paleta s tím zbožím vám tam den, dva může ležet. Sice by to bylo už fajn mít na e-shopu a prodávat to, ale když to tam den zůstane ležet, tak to ve skutečnosti jako úplně vadit nebude. Naopak, když nevyskladníte to zboží a zákazníkovi jste ho slíbili, že ho dostane zítra, tak to začne být problém u nějakého procenta zákazníků, protože zase chyba pro toho zákazníka, on se na to spolíhal, část lidí to zboží nepřebere, část lidí vás začne někde hejtovat na sociálních sítích. Dobře, je část lidí, kterým je to úplně jedno, když to přijde za týden, ale ty teď jako vynechme. Takže mnohem častěji se třeba jako optimalizuje to vyskladnění a expedice, protože tam je potřeba ta rychlost a mít všechno včas. To, co se moc neřeší, tak třeba jako optimalizace inventur. Já jsem zažil klienta, který měl sklad, měl ho relativně veliký, a svůj e-shop zavřel na jeden celý týden jenom proto, že dělali inventuru a dělali papírově. Vytiskli si to a dva zaměstnanci šli, jeden kontroloval druhýho a odškrtávali si to v tom papíru. Zavedla se čtečka. Inventuru měl hotovou za 3 hodiny večer. Nerozumím. Dost často se taky optimalizují nějaký procesy na zákaznické podpoře. Tam si to dost často můžete představit ve stylu, jako co se bude dít, když přijde třeba technický požadavek na ten produkt. Ten člověk, který tam sedí, pokud má ty technické znalosti nebo je schopný to někde rychle efektivně vyčíst, tak je dobrý, aby to našel, vyřešil. Ale co když to u vás ve firmě třeba není zrovna ten případ a potřebujete na to jít za konkrétním obchodníkem, za konkrétním technickým pracovníkem, který na to odpoví nebo je schopný na to relevantně reagovat. Co se bude dít? Předáte ten tiket a necháte ho ležet a už se o to nikdo nezajímá? Nebo odpovíte zákazníkovi, dobrý den, předávám to našemu technikovi, do 24 hodin se vám ozve. Ve chvíli, kdy to předáváte dál, co se bude dít? Bude tam nějaká kontrola? Jestli náhodou odpověděl, nebo jestli se Pepa zrovna neměl den, tak se na to vykašlal, nebo na to zapomněl, nebo já nevím, zrovna nepřišel do práce, a tak dále, a tak dále. To jsou všechno procesy, které vám jako můžou zachránit zadek. Nějaká marketingová komunikace, jak budete komunikovat, a potom, což jako dost často se jako neřeší ve firmách a tím, jak budete růst, tak jako asi budete potřebovat, tak dost často se musí nastavit i nějaký proces na nějakou interní komunikaci v té firmě, aby ty informace správný proudily směrem nahoru a ty důležitý taky směrem dolů k těm lidem. Já jsem chtěl, abych tady ukázal něco malinko praktického a hledal jsem proces, který jako řeší úplně všichni. Nejsem si jistý, jestli ho řešíte v tomhle směru úplně všichni, ale asi jako drtivá většina z vás, jo. A ten problém, který jsem si vybral, tak je, do čeho budeme balit. Berte prosím v potaz, že tohle jsou řádově korunové částky, ale ve chvíli, kdy už děláte jako 100-200 zásilek týdně třeba aspoň, tak už to začínají být zajímavý peníze. Ve chvíli, kdy jsou to stovky zásilek denně, tak už to jsou ještě zajímavější peníze a tak dál. Já se vás zeptám, do čeho balíte své zboží? Čujete to na mě? Krabice? Sáčky? Palety? Dobře, ty to teď vynechám v tom příkladu, ale děkuju. Dál? Strečová folie, skvělý. Dobrý. Jasně, je potřeba se u toho kouknout, do čeho to balíte, jak dlouho to trvá. Co se moc jako nekouká, tak kolik na to použijete dalšího obalového materiálu, to zná výplně. Velmi často se, nebo ve chvíli, kdy vy nakupujete krabice, tak máte dvě možnosti. Buď to půjdete do nějakého velkého obchodu a ty krabice nakoupíte zhruba za dvojnásobek, když si je umíte v nějakém relativně malém nákladu tisícovým po paletě po dvou koupit. A nebo máte druhou možnost, že si vydefinujete z těch 20 krabic, které tam máte vyskládaný, 3 až 4 v různých velikostech, které víte, že používáte nejčastěji,
a zbytek doložíte nějakým obalovým materiálem. Tyhle ty krabice jdete, koupíte si je přímo u výrobce, necháte si je vyrobit na tu svoji na míru. To znamená, že je nemáte přes prostředníka. Koupíte je zhruba za polovinu, mnohdy třeba i jenom za 30 až 40%, podle toho, jakýho najdete dodavatele, jestli to kupujete po paletě nebo po pěti. A v tu chvíli se vám vyplatí, když za krabice nedáte 8 korun, ale dáte za ní 3,50. Do ní přidat 3 litry nějakého jako nějaký výplně, kterou jako ukážu, kolik stojí pak dál. A na jedné zásilce jste ušetřili třeba 2-3 koruny. Zdá se to málo. Ve chvíli, kdy těch zásilek posíláte 1000 měsíčně, je to 2000. Ve chvíli, kdy jich posíláte 10 tisíc, už je to 20 tisíc. A takhle se dá potom počítat dál. A potom ještě dost důležitý, jak moc složitá a namáhavá je manipulace s tím obalovým materiálem. Já to pak ukážu těch krabic konkrétně za chvíli. Ale i to, že s něčím manipulujete 3 vteřiny a s něčím manipulujete 20 vteřin, stojí peníze. Jsou to halíře, ale v tom celkovém počtu, tom nákladu, to nějakým způsobem je na dlouho. Už mi nezbývá moc času, já to trošku přeběhnu. Já jsem tady zmiňoval, že do něčeho balíme. Máte tu nějaké jako možnosti, ať už to jsou klasické klopové krabice, nebo tyhle ty krabice, já jsem sem dal krabici ze Zalanda. Tohle není úplně ten přesný typ, ale já když jsem byl třeba na exkurzi u výrobce kartonových krabic, tak jsem tam zjistil, že jako jednak, jak se jako vypadají jako nějaká BC vlna a další věci, jak jako technicky ty krabice se vůbec navrhujou. Ale hlavně to, že vy nemusíte mít krabici, kterou nejdřív si složíte dno, zalepíte to nějakou lepenkou, otočíte, naházíte do toho věci, zahrnete to tím zásypem, znova zavřete a znova zavřete lepenkou. Můžete mít krabici, kterou vemete, jedním tahem jí vlastně složíte dno, nahážete to do toho, zavřete a nemusíte ani hledat tu izolepu, protože na ní může být krásný proužek, který vy strhnete, ono to lepí, je to jako samolepka a zavřete to, hážete to vedle. Ta krabice je třeba o korunu až dvě dražší. Nicméně, pojďme se podívat na příklad. Já jsem tu o tom začal už mluvit, že máme krabice, které buď to můžete nějakým způsobem vzít, zavřít, zalepit lepenkou, otočit a tak dál a tak dál. Je potřeba vzít, že stojí třeba 6 až 8 korun, ta druhá jako třeba 7 až 10, ale u té první máte náklad třeba ještě na izolepu. Kdo z vás počítal, kolik vás stojí metr izolepy? Pokud je to brandová izolepa a uděláte jí balík, tak jste někde kolem 30 korun za kus, má 50 metrů, takže jste na nějakých 60 halířích za metr. Na běžnou krabici, která má hlavní rozměr 40 až 50 cm, tak použijete co? 2 metry? Když to trošku nelepí, trošku se to rozlejzá, tak třeba i 4. Začněte to počítat. Mnohem díl se nad tím jako zůstanete jako časově, jenom protože musíte neustále brát do ruky izolepu, vracet a tak dál a tak dál. A naopak ta druhá je bez nějakého dalšího nákladu na balení. A dám příklad, zrychlíte to o 10 až 30 sekund jako na tom balení, což může být podle toho, kolik platíte skladníka řádově 10 haléře. V tu chvíli ty krabice začínají vypadat finančně úplně stejně. A dost podobně se to dá s tím, co jsem ukazoval tady v tom předchozím, ať už to jsou tyhle igelitové sáčky, já ten igelit osobně strašně nesnáším. Ale je to nejlevnější způsob, pokud nemáte třeba zboží, který se rozseká, který je potřeba nutně cpát do bublinkových obálek. Tak vím, že spousta e-shopů používá bublinkové obálky, aniž by tu bublinkovku nějak využívali, že to prostě mají jenom, že ví, že existují. A ve chvíli, kdy to budete chtít jenom cenu nákladu snížit na polovinu nebo ještě míň, tak si kupte prostě tyhle ty sáčky samolepící. Jenom to do toho vrazíte a je to hotový. To, o čem jsem už tady jako narazil, když jsem mluvil, tak je důležitý, čím ty zásilky budete vyplňovat. Kdo z vás používá tohle? Jmenuje se to Flowpak. Určitě někdo, jo. Pokud to používáte, tak víte, že ve chvíli, kdy to balíte, tak to lítá úplně všude, protože to je jak polystyren nenasytný, lítá to všude, furt se to někde musí lovit. Nejlepší, na co jsme přišli, tak buď toto nabírat kýblem, anebo klasickou litrovou, dvoulitrovou odměrkou třeba. Jo? Ale stojí to zhruba korunu na litr. A co je na tom to nejzásadnější? Je to nafouklý, velký a zabírá to hromadu místa. Ve chvíli, kdy si to objednáte 10 kusů, tak tím takhle zaskládáte roh. A pokud máte ten sklad malej, tak jako co? Tak máte čtvrt skladu zabranýho jenom obalovým materiálem. Jsou tu další možnosti. Jasně, je tu nějaké jako krabice, který si můžete nasekat, tam je jenom nějaký pořizovací náklad na ten stroj, když už máte přísun těch kartonů, který to naseká. Já tohle osobně moc rád nemám. A nebo třeba skvělá alternativa k tomu Flowpaku, jsou takovýhle nafukovací igelity. Asi jste to už jako někdy dostali z nějakého e-shopu, zejména z těch větších. Tam je náklad třeba na jeden litr zhruba někde 5 až 8 halířů. Dobře, pořizovací náklad na tenhle stroj je nějakých třeba kolem 20 tisíc. Ale ve chvíli, kdy si vezmete, kolik toho
protočíte na skladu měsíčně, tak řádově u většiny jako relativně malých e-shopů se to zaplatí v řádově jednotek měsíců. A má to i další výhody, nelítá to všude a hlavně na skladování. Máte jeden regálek, kde máte naskládaný tyhle ty role a nemáte zaspaný celý sklad, kdo ví čím. Samozřejmě jsou to ještě nějaké další možnosti, jak to balit. Ty asi teď jako momentálně přeskočím. Nicméně, položte si jednu otázku, když pojedete z téhleté přednášky. Jaký proces budete po dnešní přednášce optimalizovat ve svém e-shopu? Já byl rád, když si na to budete umět odpovědět, ať už je odpověď jakákoliv, doufám, že odpověď není žádný. A pokud vás něco bude zajímat, jsem tady ještě nějakou dobu, nebo mi můžete popřípadě napsat kontakty na mě, najdete na mém webu, popřípadě mě můžete sledovat na Twitteru. Díky za pozornost, tady jdeme na dotazy. Tak já tady bohužel kvůli časové tísni už asi vybereme jenom dva dotazy. První z nich bude, jak tedy analyzovat chyby v procesu podniku, když se jedná o administraci nebo jiné funkce přes počítač a ne sklad? Jak analyzovat chyby? Tak chyba jako taková někde vznikne, že jo? A buď to se o ní dozvíte, anebo nedozvíte. Pokud se o ní nedozvídáte, je to trošku problém. Tak je potřeba jít nějakou specifickou kontrolou, že někdo kontroluje někoho, nebo nějaký algoritmus kontroluje to, jestli ten člověk udělal to, co měl. Tam je jako dost velký problém, ale ve chvíli, kdy ty chyby vám někde jako vyplávávají, třeba u zákazníků, který vám dávají zpětně nějakou zpětnou vazbu, nebo vědět, nebo cokoliv, tak tam v tu chvíli i při té administrativní činnosti ve skutečnosti jako to zjistíte, že jo? To je ta zákaznická podpora. Občas na té zákaznické podpoře, já třeba zmíním support box od Mária Roženského, u kterého se mi strašně líbí věc, kde je možnost přidat si do podpisu nebo pod podpis, nad podpis, líbila se vám odpověď na tenhle ten dotaz. A zhruba jako 3-5% lidí na to odpoví ano, líbí, ne, nelíbí, obzvlášť jako když se nelíbí a dej vám zpětnou vazbu. Vy jako vedení si to můžete nechat posílat do svého mailu a vidíte, jak ty lidi hodnotí ty jednotlivé věci. To je přesně ta administrativní věc, jo, která normálně není vidět, ale o části toho se jako dozvíte, zjistíte, že ty lidi asi úplně nedělají to, co mají a je na vás, abyste přijali nějaké opatření, ať už je vyškolili, nebo nějakým jiným způsobem tam dali jinou kontrolu, která se musí vymyslet na ten konkrétní případ, jak to celý řešit. A ještě tady druhá, poslední otázka. Proč je řešení výplní a blení zásilek tak strašně neekologické a jaké jsou případné alternativy? Počkej, to je tady někde. To je tam proč, nejvíc. Proč tak strašně neekologické řešení výplní? Jasně, já s tím jako souhlasím. I je lidi neekologický, ale nejlevnější. Já jako na to neumím odpovědět. Buď to si chcete hrát na eko, pak budete mít recyklované obálky nebo recyklované krabice. Já s tím souhlasím, dělejte to, stojí to vaše peníze. Zákazník to ocení nebo neocení. Ve chvíli, kdy jste e-shop s ekologickými potřebami, s ekologickou drogerií, tak to samozřejmě dává smysl, že jo? Udělat si krásnou brandovou krabici, která bude na první pohled viditelná, že eko, třikrát to na to napíšete, že tím nekácíte stromy a já nevím co všechno. A je to skvělý, ale pokud jste běžný e-shop, tak vám jde o ty prachy. Jako můžete si to balit do ekologických věcí, já proti tomu nemám jako problém. Ve chvíli, kdy budou jako věci, které jsou ekologické, stejně drahý jako ty neekologické, jako igelity, tak bude jenom pro a všem vám budu doporučovat, si děláte ty ekologické, ale ve chvíli, kdy to děláte jako biznis, tak hold prostě vám nezbyde nic jiného, než ty sáčky a než ty igelity, které prostě do toho narvete. Nechci vypadat jako, že nesnáším ekologii, třídím veškerý odpad a proto jenom k tomu chci říct, že i ty vaši zákazníci, pokud jsou trošku zodpovědní, tak to vemou a vyhodí to do toho žlutého kontejneru, takže asi takhle. Tak já tady otázky už v této chvíli musím zastavit, abychom dodrželi 15-minutovou pauzu, když tak se potom Honzu odchytněte. Já si myslím, že si zaslouží ještě jednou potlesk.